Dobrý podvečer, vážení přátelé. Ze studia Beta se vám hlásí Vladimír Kapal a na druhém konci u mikrofonu skypovém je náš stálý a milý host, pan Zdeněk Chytra. Zdeňku, vítej a přeji ti dobrý podvečer. Dobrý večer, Vladimíre. Přeju krásný dobrý večer samozřejmě i posluchačům Svobodného rádia. Tak já si myslím, že jsme probrali už veškerý materiály o koronaviru, je to na ústupu, nebudeme se k té situaci už vracet, protože máme mnohem důležitější věci. Já jsem dneska přečetl si takový zajímavý článek, ku podivu na mainstreamu, sice se toho ten mainstreamový redaktor dotknul jakoby velmi v rukavičkách, nicméně v Hesensku se stala věc, že tam byla vylákána policie a hasiči úmyslně zapáleným kontejnerům a nějakým autům. A jak tam ta policie s těmi hasiči přijeli, tak se na ně vrhl připravený dav migrantů, kteří tam měli připravené hromady kamení a začala tam v podstatě ten náš reportér nebo redaktor tam napsal, že na ty policajty a na ty hasiče se vrhla sprška kamenů. Nebyl uvedený žádný zranění ani na jedné straně, jenom jsem se tam dočetl, že byli tři z těch migrantů zatčeni. Zdeňku, pak jsem se dočetl, že v průměru v Německu se útoky na policii a státní správu, to znamená na hasiče, na lékaře, dějí tři každý den, minimálně tři útoky každý den se dějí v Německu na tyhle ty složky státní správy. Mohl by si k tomu říct, k té situaci s těmi migranty a k té politické situaci vůbec v Německu, pak se dostaneme k další věci, ale k tomuhle tomu by mě zajímalo to, jestli to tam proběhlo v německém tisku a jestli víš nějaké podrobnosti. Ano. Tak v německém tisku proběhly ty informace tak, jak si je teď vlastně posluchačům řekl ty sám, akorát s výjimkou toho, že vlastně německý média, aspoň já jsem na to nenarazil, když jsem ten článek četl, s výjimkou toho, že se jednalo o, řekněme, muslimy, migranty nebo prostě nějaký etnikum. Německý média napsala pouze, že se jednalo o 60 převážně mladíků a tím vlastně celý popis těch útočníků skončil. Je pravda, že oni podpálili bagr a podpálili ještě nějaké zařízení a věci na staveništi, řekněme v centru města, a když tam ty záchranné složky přijeli, tak opravdu tedy podle těch zpráv, co jsem četl já tady v Německu, tak byli vlastně ti členové těch záchranných složek napadení tedy kameny, že je tam, že prostě na ně jako zaútočili. O poslední zpráva, která, nebo ta zpráva na konci uvedla, že motiv ani okolnosti vlastně tohoto skutku nejsou známy a jsou vlastně součástí vyšetřování. Takže pokud český novinář napsal i opatrně teda takovouhle informaci, jako tam, jsi zmínil ty. On tam Zdeňku nenapsal vyslovně migranty, on to opsal takovým způsobem, on tam slovo migrant nebo muslim nenapsal, ale opsal to takovým způsobem, že každý i v té diskuze jsem to vyčetl, pochopil, o koho se jednalo. Ano, ano. Ono v Německu, tady v Německu samozřejmě teďkon jsou čím dál tím častější případy kriminality nebo kriminálních skutků, kterých se účastní velký počet osob a to hlavně těch, řekněme, jako ono se tomu říká rodinných klanů, tak ty jsou tady opravdu teď na vysokém vzestupu. V podstatě denně jsou zprávy o tom, kde jaký zase prostě nějaký problém byl a ta policie je v podstatě
vůči nim, řekněme, bezmocná. Ono je to daný taky tím, vlastně ta stoupající agrese je daná hlavně tím, že teďkon, já nevím, jestli je to rok nebo už dva roky, ale konečně vlastně na základě politického tlaku třeba i AFD, jo, a na základě vlastně i zpráv tisku, tak začala vláda konečně něco dělat právě v souvislosti s kriminalitou těchto z těch rodinných klanů. No a čím víc nebo čím radikálněji se proti ním postupuje, tak tím samozřejmě jsou radikálnější i oni. To je prostě logický. Takže ano, tohle se opravdu stalo, tři lidi byli zadrženi a ten zbytek těm policistům utekl. Utekl. A navíc jsem čet další článek o tom, už to je zhruba 10 dní zpět, že se tam nejvíce radikalizují ti Turci třetí generace. To znamená, to už jsou rodilí Němci, kteří stále, neustále žijí v těch tureckých muslimských komunitách. Oni znají dokonalé prostředí, znají dokonalé řeč, místopis, ale právě protože jsou vychováváni v té pevné víře Faláha, tak oni jsou teď nejvíce radikální a nejvíce nebezpeční. Tak je to tak, anebo jak to vidíš ty? Tenhle ten fenomén těch migrantů třetí generace, to už jsou vnuci těch prvních, kteří tam přišli v 50. letech. Ano, tak já to trošičku rozvinu. Ta třetí generace je problematická, samozřejmě, a je problematická i z toho důvodu, říkám, i z toho důvodu, a to mi prosím pěkně vysvětlil takhle rodilej Turek, který teda nebo přicestoval nebo prostě je v Německu, tak on mi to řekl jasně a ono to je i logický a samozřejmě dává to i smysl. Do Německa totiž to přišli vlastně v těch 70. letech Turci jako pracovní síla, jo, jako levná pracovní síla. A to byli ale Turci, kteří nepřišli z měst, řekněme, takových těch vzdělanějších nebo rozvinutějších, jako je Istanbul, Izmir, jo, nebo prostě Ankara, ale to byli většinou lidi, kteří přišli z velice chudých částí Turecka, okrajových částí, můžeme i říct, a tyhle lidi se vyznačují právě velice silnou jako tou náboženskou vírou, tou islámskou, no a samozřejmě tuhle svoji víru nebo ideologii si přinesli sebou. No a tím, že vychovávali, nebo že tedy vznikly ty, já nechci říkat geta, ale ty paralelní společnosti, tak samozřejmě, že ta kultura a ty zvyklosti tak v nich zůstaly. No a ty děti, které vlastně, že jo, které vlastně ty generace, které přicházely potom po nich, no tak zůstaly pořád tou výchovou vlastně v té době, já nevím, při těma 30-40 lety a hlavně pořád byly vychovávaní v tom, řekněme, takovým tím tvrdým jádrem toho islámu. Takže to, že dneska je to problém, ta třetí generace, vůbec není nic překvapivého. A vytváření paralelních společností a vytváření vůbec těch odloučených lokalit, řekněme, já bych za vyloučenou lokalitu klidně i označil berlínskou čtvrť, obrovskou berlínskou čtvrť Neukölln, která je v podstatě dneska, to je jak malej Istanbul. Jo? Takže to je samozřejmě problém. Je to problém a je to problém, který prostě nikdy neskončí. Je to problém trvalej. Protože tady za celou dobu nedošlo
řekněme, k vůbec žádnému pokroku v integraci. A naopak místo toho, aby se ta integrace, řekněme, ne zpřísnila, ale aby se úplně změnil její koncept, jo, aby vyplývaly nejenom práva, ale i povinnosti, tak místo toho se dělá úplný opak, nahrazuje se to těma pseudo lidskýma právama, no a potom to dopadá tak, jak to dopadá. A vlastně podobný problém dneska aktuálně vidíme i v USA, kdy tam byl, že jo, zatčen ten Černoch, který teda následně po zákroku policie zemřel, no a na následek a vlastně jako následkem tohodle z toho teda nešťastného aktu vyšli Afroameričani do ulic. No a co se stalo? Začali rabovat, vypalovat nemovitosti a ničit soukromý majetek. A Spojené státy americké s tímto mají zkušenosti a problém už kolik desítek let. A samozřejmě, já říkám, já jsem to napsal dneska i na Facebook, nejlepší prevence a nejlepší řešení je prostě nedovolit a zamezit vzniku takto paralelně fungujících společností a zamezit vzniku takovýchto vyloučených lokalit. Protože jakmile toto se jednou stane, tak je velice těžký potom ty chyby vlastně napravovat. Ono to vlastně je velice těžké tomu zabránit, to vyrůstání těch slamů nebo get, nebo těch vyloučených lokalit. To vyloučená lokalita, to je trošku jiný název, řekl bych specifická lokalita. Ano. Protože státy, které vyznávají demokratické principy, tak na jednu vrstvu obyvatel, na jedno etnikum, nemohou mít jiný metr a vyžadovat něco jiného zákonem, nežli na ostatní majoritní společnosti. A protože ti lidé, kteří přicházejí, a já jsem o tom četl docela zajímavou knihu kdysi, protože první Turci začali přicházet už za dob kancléře Erharta, který je otcem takzvaného německého zázraku. Když ten ekonomický zázrak byl vykoupený několika tisíci zemřelých hlady, protože to bylo opravdu drastické opatření, tak v okolo 53. roku začali chodit první tito Turci na práci, protože v Německu chyběli muži. Byli v části vybiti, z části v zajetí a nevraceli se ještě. Ano. Tak oni přicházeli do země, jejíž řeč neznali. Přicházeli do země, jejichž kulturu neznali, neznali jejich zákony, jejich zvyky. A zákonitě, protože lidé jsou už tak v přírodou stvoření, se združovali svý k svému. Takže vytvářeli ty uzavřené kolonie. Já jsem četl v té knižce, že ještě v roce 74, když to ten člověk psal, tak někteří starší lidé z těch prvotně příchozích Turků neuměli německy, nikdy se to nehodlali naučit, protože jim tam začaly vycházet noviny v Turecku, měli své vlastní vysílání v turečtině nějaké a žili v uzavřené koloně nebo kolonii, kde měli veškerou občanskou vybavenost. Ano. A to jsou základy toho, že jakmile se tím africkým jarem vyprovokovaným CIA zradikalizovali ty islámští fundamentalisti, no tak tady je ohnisko veškerého zla. Není tomu tak i v tom Německu, to třeba v těch Spojených státech to tak je furt? Tak samozřejmě, že vždycky ta politická situace vlastně v zemí původu těch migrantů ovlivní i jejich chování v té hostitelské zemi. A my to tady v Německu můžeme krásně sledovat právě u těch Turků, kteří jsou naprosto ovlivněni veškerými kroky, které udělá Erdogan. Takže já můžu jenom připomenout, že když Merklová zakázala, já nevím, už je to 2-3 roky, Erdoganovi, možná díl, tak mu zakázala
vlastně politickou kampaň za jeho osobní účasti tady v Německu, myslím, že to bylo v Kolíně, tak tady se zvedly obrovský jako protesty. Když Erdogan začal proti Kurdům, tak v Německu šli Turkové proti Kurdům. A je to prostě samozřejmě logicky a to, co říkáš, tak je samozřejmě pravda. Tak ono to souvisí ještě s dalšími záležitostmi. Právě proto zase jsem se dočetl a ptám se, jestli je to pravda, že spousta těch nově přišedších Kurdů, myslím nově přišedších před 20 lety, kteří už získali občanství, tak mají podle současných zákonů právo mít občanství dvoje, a to turecké i německé. Právě proto Erdogan do toho Kolína přijel, protože to bylo při jeho prezidentských volbách. Ano. A teď se Povídej. Ano. Tak tuším, že to bylo v roce 2012, tak vláda Angely Merkelové rozhodla, že Turci, vlastně, kteří žijí tady v Německu, tak můžou mít a mají dostat vlastně dvojitý občanství. A ze dne na den vlastně přišlo ke dvojitýmu občanství, respektive k německému občanství. Tuším, že to bylo něco kolem 3,5 milionu Turků, kteří vlastně dostali německý pas. Takže ano, ten zákon tady byl uzákoněný. Ono to není úplně tak jednoduchý, že by každý Turek, který přijede do Německa, dostal hned automaticky občanství, ale tenhle ten krok, právě kdy došlo k tomu masivnímu rozdávání toho občanství těm Turkům, tak to tady před pár lety právě takhle proběhlo. A šlo skutečně o miliony lidí. Jo, takže ty pravidla se mění. Já jenom chci dodat, že jak jsi hovořil o té době těch 50. 60. let, tak ti Turci, oni sem původně byli právě přiváženi na, jako tedy pracovní síla. Ano. Ale že oni měli striktně, ze začátku, oni měli striktně omezenou dobu pobytu, a to maximálně na 3 roky. A po 3 letech měli právě Německo opustit a měli je vystřídat zase jiní Turci, kteří tu měli pracovat, právě aby se tady jako neusadili. Jenomže potom prostě díky těm politickým rozhodnutím tady začali zůstávat a nakonec to teda dospělo do té dnešní doby tak, jak to je. Tak oni chtěli dostat pryč, ale Turci odmítli, byly tam velké bouře a toho se tehdejší vláda zalekla, protože už jich tam bylo nahnaných dost v těch koncem 50. a 60. leta a tak rezignovali a byla to ta chyba. Dneska, v dnešní době, jsme svědky, trošičku jiné téma, Zdenku, jsme svědky otevřené války turecké armády v Líbyi. A v podstatě to už je otevřená agrese vůči Řecku, kdy zabírají Turci jejich pobřežní výsostné vody kvůli těžbě ropy a plynu. Ano. A Merkelová je ticho. Ano. Vysvětluji si to tím, že za prvé Německo, ze dvou důvodů, za prvé Německo, německý průmysl a obchodníci a vůbec korporace mají velký procento kapitálu právě v Turecku, nechtějí o něj přijít. Ano, a za druhé, dnes je v Turecku, v Německu zhruba asi 5,5 milionů Turků. A v případě, kdyby se postavilo Německo tvrdě na stranu Řecka proti Turecku, tak by si zadělalo na mnohem větší problémy, než jaký byl teď včera v tom Spessartviertel, jak se to v té čtvrti Spessart v tom Hesensku. Ano, ve Spessartu. Není to taky tak? Tyhle ty důvody, proč ta Merkelová
úplně mlčí k té agresi Turecka z těchto důvodů? Tak může to být jeden z těch důvodů, protože oni Němci moc dobře vědí, co Turci dokáží, když mají důvod k tomu vyjít jako masivně do ulic. Jo? Tam to není žádná sranda, já jsem to zažil jednou ve Frankfurtu nad Mohanem, a opravdu ono to není nic jako za prvý příjemného a za druhý potom je vlastně, když to řeknu lidsky, srovnat do latě, tak to je teda nadlidský výkon. Jo. Ale já si spíš myslím, že u Merkelové hrajou větší roli ty ekonomické zájmy právě. Ano, ano, ano. Co mají ty, řekněme, například německé firmy v Turecku. Ano, velký procento těch fabrik má třeba Siemens v Turecku. Ano, ano, je to tak. No. A když už se bavíme, Vladimíre, tedy na tohleto téma, tak já mám tady takový kratší zprávy, jo, takový novinky, který se k tomuhle tomu tématu krásně hodí, tak například IKEA. IKEA víme všichni, že to je takovej obchodní řetězec, který dělá rád tu liberální propagandu. Teďkon v českých vlastně obchodech mají duhové tašky obrovský, jo, takže to je podpora LGBT, ale oni se samozřejmě netajili v minulosti ani svý velký náklonosti právě k migraci a vůbec k islámu a k těmhle s těm věcem. A teďkon ve Wetzlar, to je německý město, tak IKEA pronajala, když byl že jo, v rámci Ramadánu, celý parkoviště muslimům, kteří vlastně na tom obrovském parkoviště, bylo jich tam zhruba, myslím, že 700 muslimů, a tedy to parkoviště jim pronajali i z toho důvodu, k tomu modlení, aby tam mohli tedy mít ten předepsaný rozestup jako je to prostě, nevím, co na to říct, no. Zkrátka, IKEA je švédská firma a Švédsko je totálně největší propagátor toho liberálního multikulturalismu se vším všudy. A ano. IKEA musí, jako švédská firma, musí samozřejmě být poplatná tomu, co říká její vrcholní představitelé, oni tam mají samé mladé ženské, tak se nemůžeme divit, že to je právě IKEA. Podobný případ jsem teď četl o Polsku, ale to je jiný příběh. Ale tady je zajímavý ještě ta paralela právě s tím, že Ramadán přišel krátce po těch Velikonocích, my už jsme se o tom bavili. Ano, ano. A nejenom teda stát, ale i vlastně takovýto obrovští, řekněme, soukromí giganti, tak když přišel Ramadán, tak se mohli přetrhnout o to, jak tedy co nejvíce v uvozovkách pomoci těm muslimům, aby mohli si ten Ramadán prožít tak, jako jak by si představovali. Kdežto u těch Velikonoc křesťanům bylo striktně všechno zakázáno. Jo, takže to je prostě ten šílený dvojmetr, který tady je, který tady funguje. A včera zase se objevila v médiích zpráva o tom, že v nějakém kostele, někde to v Německu, to je nepodstatný kde, takže se při bohoslužbě nakazilo koronavirem 20 lidí a teď musí být v karanténě a tak dále, jo. To už jsou takový, a je divný, že při těch modlitbách jako se nenakazí ani jeden muslim, jo. To je prostě takový, jako to člověku přijdou takovýhle myšlenky. Ono u mě to má třeba i ten důvod, že dlouhodobě tady vlastně se mediálně štve proti křesťanství. Jo, já nebudu říkat proti církvi, ale proti křesťanství.
A v podstatě ty novináři nebo ty, oni zneužijí jakýkoliv věci, prostě aby si mohli jako šlápnout. No. Ano, křesťanství je lovnou, povolenou lovnou zvěří, posvěcenou Evropskou komisí, protože celá slavná evropská, fašizující se Evropská komise, tak chce přeměnit Evropu na čistě islámskou zemi, protože zkrátka mají takové notičky. Ale Zdenku, daleko horší věcí. Dneska jsem četl nebo viděl i video, že nějaká mladá holka někde, já si nejsem si jistý, kde to bylo, horovala proto, že pedofilie je normální sexuální orientace, jako třeba homosexualismus, a že by neměla být stíhána s tím, že pokud by to dítě bylo fyzicky schopné sexu, to znamená od těch ajšiných 9 let a dobrovolné, takže by ti lidé neměli být stíháni. A tohle to ta holka mladá pronášela naprosto se snahou serióznosti. No to je už něco hrozného. U Já nás jsem to viděl, tu pedo... Viděl jsi to, viď? U nás je pedofilie trestná. Zaplať Bůh. A přesto nikdo ze státních, a to je moje otázka k tobě, proč nikdo ze státních úřadů, policie, magistrát, nezasáhne při těch pochodech Prague Pride, kdy se tam 7 let po sobě objevovaly skupiny propagující pedofilii. A nic se nedělo. No ono je to úplně, ona na to odpověď je úplně jednoduchá. Protože vláda, protože policie spadá pod ministerstvo vnitra. Ministerstvo vnitra, když to řeknu je úplně jednoduše, spadá pod vládu. No a vláda má ty svoje poradní výbory. No a v těch výborech sedí neziskovkáři. A když ti řeknu, že neziskovka Česká ženská lobby, která mimo jiné i spolupořádala například poslední Prague Pride, když ona napíše do stínové zprávy pro vládu, že je právě pedofilie sexuální orientace a že by se měla oddělit tedy pedofilie jako sexuální orientace od zneužívání dětí, tak potom se nemůžeme divit tomu, že toto, co si ty popisoval, to znamená, že Čepek, ta česká pedofilní, teďko nevím, jak se to jmenuje, český, komunita Čepek, ano. Takže že může v podstatě chodit a rozdávat letáky a účastnit se Prague Pride a tak dále a tak dále. Protože lobbysti prostě sedí na úplně těch nejvyšších místech a oni v podstatě mají, oni mají možnosti tyhle ty věci politicky, přímo politicky ovlivňovat. Takže to je prostě tohleto vysvětlení. A je to teda něco naprosto neuvěřitelného. Je to jako já s tímhle, už jenom to, že si vůbec dovolí nějaká neziskovka dávat pedofily do jedné vlastně do jedné nebo do stejné skupiny LGBT a ještě z toho dělat obyčejnou sexuální orientaci, já považuji za naprostej vrchol už arogance a jako toto bychom měli zastavit, to každopádně. Protože jako tohle, já nevím, kam to dál povede. Já ti to řeknu, kam to povede. K tomu, že si tady budou ti muslimové, kteří tady už jsou, ne, že tady u nás v České republice nejsou, jsou tady, takže si tady budou klidně, legálně moct brát 9-10leté děti za manželky. K tomu to všechno spěje, abychom vyhověli té nové nastupující šlechtě, která se ze západu Evropy pomalu šíří k nám.
No tak samozřejmě, protože ono jim tohleto vlastně krásně jako nahrává do karet. Já jsem tady v Berlíně viděl na Osloer Straße, tam je totiž obrovská mešita, on tam je z bývalé fabriky udělaná obrovská mešita. A já jsem tam viděl malou holčičku jako nevěstu a prostě úplně brečela a to no něco šíleného, jo. Ale tyhle sexuální standardy Evropské unie, tak ty jsou přesně šitý na míru tomu, já to řeknu teďkon opatrně, univerzálnímu náboženství, který se v podstatě jmenuje islám. Jo, takže ano, to je, já jsem přesvědčený dneska už o tom, že to je skutečně jeden z těch hlavních důvodů, protože my, když se podíváme i do České republiky, tak ty snahy vlastně vymítit z lidí úplně ne to křesťanství jako náboženství, ale to křesťanství jako ty hodnoty, podle jako kterých mravní hodnotu, ano. Chceme nebo nechceme, stejně vychovávání, jo, protože prostě tak to k naší kultuře patří. Tak my jsme svědky toho, že toto se prostě dehonestuje, toto se ničí, toto se odsouvá a nahrazuje se to právě něčím novým, co se jakože tváří liberálně, jakože tváří demokraticky strašně, ale přitom je to něco naprosto nechutného, odporného, perverzního a nebezpečného. Je to nebezpečné, protože vem si na druhou stranu, že každoročně se ztratí po světě bez jakékoliv stopy na 6 000 dětí. Já jsem nedávno četl i u nás 30 let starý případ, že se naprosto bez stopy ztratila 14-letá holka, která dostala nový kolo, jela 4 kilometry k babičce se s ním pochlubit, kolo se našlo, nikdy tam nedojela a po holce se slehla zem. Nenašly se ostatky, nenašla se ní, úplně se slehla zem. No to samozřejmě existuje tady po světě veliký obchod s dětma. Vlády se o tom vědí, podle mýho názoru, a drží pusu. Pak když to praskne například s tím Epsteinem ve Spojených státech, tak on se potom za sebe vraždí ve vypolstrované celé pod dohledem kamer. Jo? Přitom se za sebe vraždí tak, že měl zlomenou jazylku, což je podle lékařů a patologů neklamná známka uškrcení, jo? Násilnýho. Tak a tady se neděje vůbec nic. Dokonce jsem četl, že se tady objevují žádosti o lidí, kteří chtějí si adoptovat děti, aby v těch reprodukčních centrech, jedno z největších patří Babišovi, aby tam chodili takzvaný náhradní matky, které by někomu odnosili děti. A oni to potom prodali někomu jinému, to dítě, za peníze samozřejmě, že si udělají srození dětí kšeft. Tohleto, to už je tak něco proti přírodě, že já bych tyhle ty ženský, který se k tomu propůjčej, tak já bych je trestal šílenými tresty. Ono je to trestný, pokud si za to vezmou, pokud to dělají za úplatu, jo? Za to, že na tom vlastně vydělají. My k tomuhle tomu teďkon budeme zveřejňovat obrovskou kauzu, protože jsme narazili na jednu americkou neziskovku, kterou založili dva homosexuálové. Neznáš to jméno, ty neziskovky? Já ti můžu říct, oni jsou pár, Henry a Brian Jaden se jmenují, a ta neziskovka se jmenuje Miracle Surrogacy a má popis Where Miracles Are Delivered, Prague, Czech Republic. My jsme dostali informace o tom, že tahle ta nezisková organizace v podstatě zprostředkovává přímo vysloveně podle našich zákonů, tedy prodej dětí
na zakázku, a to tedy, nejenom svobodným matkám nebo homosexuálním párům, ale dokonce i lidem s HIV, a nabízejí v tom různý poradenství a tak dále. A ten biznis oni mají samozřejmě už silně podle toho, aspoň podle těch materiálů, co máme, tak ho mají silně už zakořeněný. Dokonce v tomhletom biznise mají jet i český, nebo pardon, pražský porodnice, ale už z jedný, já teďko nechci zatím nikoho jmenovat, jo? Protože my jsme ve fázi prověřování, dotazování, a pak to teprve pustíme ven. Pak si o tom uděláme pořád, samozřejmě. Ale z té jedné, už se od toho, už se jeden vlastně, myslím, že primář od Apolináře, tuším, už se od toho distancoval, řekl, že ho uvádějí na svém webu v podstatě jako podvodně, že on s nimi nikdy nespolupracoval, ale přiznává, že ano, že třeba, že vlastně rodil děti, nebo porodil, vlastně rodil dítě ženě, která vlastně to dítě potom předala dvou homosexuálům, a ty si to dítě odvezli do zahraničí. Takže ten biznis s těma dětma, tenhle prodej, tohle kupčení, tak to už přímo vlastně z největší pravděpodobností v Praze běží dlouho, a jak říkám, my z toho uděláme obrovskou kampaň, protože je jasný, proč takový neziskovky, jako jsme Fair, v čele s paní Horákovou a s panem Valekem, se tak strašně urputně snaží o to manželství pro všechny, s tím, že v tom zákoně mají homosexuálové explicitně to právo na to vlastně pořídit si to dítě tímto způsobem už zaručené. Jo? A strašně kolem sebe kopou, a strašně kolem sebe vlastně oni úplně bojují proti každému, kdo na tohleto upozornil. Takže ono teďkon už, my jsme totiž to dlouho, aby to posluchači pochopili. My víme, že tohleto se děje. Protože v České republice není možný, aby náhradní matka jenom za úplatu a podepsání nějaký smlouvy porodila dítě a předala ho, řekněme, třeba dvou homosexuálům. Jo, protože to je trestný čin. Ale to, že se to děje, my to víme už dlouho. Jenom my jsme potřebovali ty důkazy. A ty teďkon dáváme dohromady, a až je dáme dohromady, tak samozřejmě s tím vyjdeme na povrch, a já budu rád, když tomu potom věnujeme, Vladimíre, jedno z vysílání, protože to jsou, ale já chci jenom upozornit, podle toho, co já jsem si jenom přečetl za ty jejich materiály, jak to všechno probíhá, to je člověku úplně na zvracení, jo, opravdu, to si nedělám srandu, ty postupy jsou opravdu nechutný, takže chci jenom varovat teda posluchače, ne, že bych tě chtěl odradit, ale že to vysílání jako bude hodně takový, řekněme, dost peprný. Ano, já jsem taky četl, jakým způsobem ten kšeft s těmi dětmi v České republice probíhá. Právě proto, že porození, na rozdíl třeba od jiných států liberálnějších, kde porození dítěte náhradní matkou za peníze, za odměnu, za to devítiměsíční nošení, to je náhrada jakoby, taky ano. Legální, tak u nás se to dělá úplně jinak. S touto matkou se podepíše smlouva na jakýsi poradenství, oficiální smlouva s nějakou firmou, která je zapojená do tohoto biznisu, a je to taková krycí firma. Mm-hmm. A je to poradenství, tam se napíše poradenství o cokoliv podle té matky budoucí. A ta tam v podstatě dělá jim tu poradkyni jakoby, a dostává za to už předem peníze. A ona to poradenství oficiálně provozuje i po dobu těhotenství,
kde získá ten určitý počet nebo určité penzum peněz, který se dohodne. A potom v rámci našich zákonů nastoupí mateřskou dovolenou a ona má právo už porodnici se dítěte zříct. Ano. A protože tam jsou tutově napojení některé ty porodnice, já neříkám, že všechny, ale některé určitě, protože jsem dokonce četl přesně to, co jsi říkal ty, že tam přijeli homosexuální pár do té nemocnice a okamžitě si adoptovali a odvezli dítě. Ano, ano, ano. To, co my máme poznatky přímo tady z týhletí, tady z týhletí agentury nebo neziskovky, co jsem já jmenoval, tak ty to dělají tak, že oni vezmou tu náhradní matku z cizího státu. Jo, třeba z Polska, z Ukrajiny a tak. Ano. Aby obešli ten náš zákon, který se vztahuje na český ženy. Ale potom ten porod a ta vlastně to předání toho dítěte, to všecko probíhá v Praze. Ano. Jo, aspoň podle toho. A já jenom k tomu ještě dodám takovou jenom poznámku. Jsem se tam taky dozvěděl, že pokud ta žena, která to dítě nebo ty děti, protože ono v hodně případech jsou to, že jo, díky těm genetickým záležitostem dvojčata, tak pokud ona k ním nějakým způsobem přilne a samozřejmě je, si je chce jako ponechat, prostě nechce je dát pryč, tak oni garantují, že k tomuto dojít vůbec nemůže, protože samozřejmě je to právně ošetřený. Jo? Já nechápu, jak to může být v České republice právně ošetřený, ale mají to prý právně ošetřený s tím, že samozřejmě ten právník potom za asistence určitých dalších struktur by přišli a ty dítě by prostě odebrali tak nebo tak. A to jsou právě závažné informace, které tam jsou uvedené, protože tohle prostě náš právní řád v žádném případě neumožňuje. Není ale to, děje protože, se to. Ano, protože žena, která porodí dítě, je matkou. Tak zní náš zákon. A té matce to dítě nesmí nikdo vzít. Jo? A pokud je to i náhradní matka, tak to nehraje roli. Prostě žena, která porodí dítě, je matkou. Proto tam jsou tak zarážející skutečnosti právě s tím odebíráním dětí potom, že se nemůže stát, že by ti, co si to dítě vlastně koupili, mimochodem cena toho dítěte, myslím, že $79,000 tam je napsáno. Jo, takže to je prostě něco neuvěřitelného. A tam jsou potom taky takový různý u například těch HIV pozitivních lidí, že ty buňky, že oni se umývají nebo to, že se čistí od toho, no úplně šílený věci. Takže to bude velký téma, bude s tím hodně práce, ale jak říkám, podrobně se tomu budeme věnovat, až tím vylezeme ven, protože samozřejmě tady je důležitý to, že je to propojený prostě tím lobbyzmem kolem manželství pro všechny a bylo by dobré už tuhle tu debatu vůbec jako ukončit a vlastně ukázat veřejnosti, co se za tímhle tím zase opět skrývá. Ještě řeknu jednu věc. Za doby rozvinutého nacismu existoval program, určitě to budeš vědět, ten program se jmenoval Nacht und Nebel. A bylo to proto, že určití lidé, kteří se znelíbili, a to nejenom z řad odpůrců nacismu, ale i z nacistů, kteří chtěli jít jinou cestou toho nacismu, tak zkrátka v noci a v mlze, což je tedy překladu noc a mlha, tak se zdejchli, ztratili naprosto beze stopy. Nikdy se nenašli, nikdy se nenašli pozůstatky, vůbec nic. Zkrátka ty lidi se rozpustili, ztratili. A tímto Nacht und Nebel oni taky vyhrožují těm matkám,
které by si eventuálně chtěli to dítě nechat. Víte, ono je tady u toho ještě jako ona nastává i opačná situace, kdy třeba ta náhradní matka, že tam se u toho dítěte například projeví nějaká deformace, nebo prostě, že to dítě se nenarodí zdraví, anebo že to dítě se sice narodí zdraví a narodí se jako nebo bude normálně vyvinutý, ale prostě nesplňuje nějaký parametry těch, co si to dítě objednali, protože oni zaručují i barvu očí a barvu kůže a barvu vlasů a tak. Genetické inženýrství. A teďkon ano, a matka, náhradní matka nemůže odstoupit od smlouvy. Ona, i když by to dítě si chtěla nechat, tak ona ho musí dát pryč. Ale na druhou stranu, když ty žadatelé to dítě nechtějí, tak ta matka nejenom, že nedostane zaplaceno, ale ještě si to dítě musí ponechat, jo. Ano. Takže to je taky takový, takhle to prostě, a takhle to třeba funguje právě i ve Spojených státech amerických, jo. Oni ti neziskovky, jdeme zase na jiné téma. Ano. K tomu ne tomu samozřejmě, až to budete mít zpracované, tak s tomu si velmi rád udělám, spolu uděláme pořad, protože určitě to je velice zajímavé. Já i pošlu na e-mail materiály, aby ano, to tam ano. Ale teď jinou věc. Tady Poslanecká sněmovna v tajné volbě zvolila nové členy Rady České televize. A dostali se tam lidi, proti kterým ten demoblok Kalouskův a všechny tyhle ty liberální neziskovky řvaly jak protržený. Mám na mysli především paní Lipovskou, ta jim vadila naprosto nejvíc, protože je velmi kritická, nebojí se to říkat, a vadil jim i Xaver Veselý. U toho Xavera Veselého si nejsem až tak docela jistý, protože od něm mám určité pochybnosti. On byl nominován Trikolórou. A jestliže politická strana někoho nominuje, tak předpokládá zřejmě, aspoň jinak by to nedělala, že ten člověk přinejmenším bude té politické straně dávat podrobné informace o dění v té radě, do kterého ho ona nominovala. Po zvolení okamžitě vystoupil pan Xaver Veselý a řekl, že není a nikdy nebyl a nebude volič Trikolóry a že se necítí vůbec vázán k této straně, byť ho na to nominovala. Zdenku, nezdá se ti to trošku podivné, takovýhle postoj? Mně ano. Já nevím, já vždycky vyznávám čestné jednání, čestné chování, nenávidím zradu a opovrhuji zrádci. Já cokoliv řeknu, tak jsou to spekulace, jo. Já jsem se ptal na názor, ne na fakta. Ale můžu vyjádřit svůj názor. Ano. A ten já vyjádřím, já nevím, do jaký míry samozřejmě a jak hluboce je pan Xaver Veselý spřažen nebo nespřažen s Trikolorou, to si vůbec nedovoluju nějak hodnotit. Nicméně, pokud by tam něco bylo, tak tenhle ten jeho krok, který učinil, tak já bych to viděl jako odůvodnění takový, že ty tlaky, který na něj byly teďkon v těch posledních měsících, jo, a to hlavně teda díky té jeho kandidatuře a tomu všemu, tak já si myslím, že je to díky těm tlakům, jo? že se možná, že se nechce zaplíst přímo do těch politických bojů a nechce se toho stát součástí. Jo? I to ale je možné, že chce zůstat nezávislý. Ano, že chce zůstat nezávislý, tak se to dá taky chápat. Na druhou stranu,
se pustil pan Kalousek do kardinála, jinak proti samozřejmě jak kandidatuře a zvolení pana Veselého, paní Lipovské a dalšího, myslím, že se jmenuje Matocha, tak neziskovkáři, sluníčkářské neziskovky placené Serešem a americkou CIA a já nevím, kým ještě ze západu, tak ty se mohli protrhnout, včetně pana Kalouska, který, protože paní Lipovskou nominoval biskupská konference pražská, jejíž představitelem je pražský biskup a kardinál Duka. A co říkáš tomu, že pan Kalousek už prohlásil, že zvažuje vystoupení z katolické církve. Já jsem si říkal, no tak on, když tak miluje ten Tibet, no tak by mohl přestoupit k lamaismu, ne? Já nebo k hinduismu. Já se omlouvám, že se směju, ale já se vůbec zdivím, že on v té katolické církvi je, jo, že, protože ty jeho pseudohodnoty, ty to se vůbec... A ty jeho názory, to se vůbec s hodnotama římskokatolické církve neschoduje. Takže jako, ať vystoupí. No, jako co, na to se nedá prostě nic, jako nic jiného říct, jo, protože ale Kalousek, on, my víme, my ho známe dlouho a my víme, že on rád přestřeluje a rád hraje divadlo. Jo, podle mě tenhle ten jeho, řekněme, výkřik byl zase součástí takového toho jeho ega, aby prostě se o něm chvíli mluvilo. No. Jinak je to už naprosto nepodstatná figurka. Tak samozřejmě. On je sice předseda klubu poslaneckého za TOP 09, ale kolik má TOP 09 poslanců navíc? Prosím tě, jak hodnotíš novou, nebo už delší dobu tam je, ale ještě jsme o tom nehovořili, novou předsedkyni TOP 09 paní Pekarovou Adamovou s arabským nápisem na paži? Ježiši Kriste, já nerad hodnotím lidi, ale ona je úplný opak toho, co jako vyznávám a uznávám já. Úplnej. A jako můj pohled na ní je ten, že ona je prostě takový jeden ten příklad té liberálně progresivní a řekněme až agresivní osobnosti. Jo, takže prostě absolutní opak. No. Já se přeptám ještě. Četl jsem nějak takový názor, že museli tuto ženštinu zvolit do čela TOP 09, protože TOP 09 končí, tak aby to nebylo na rukách nebo neblahá záležitost nějakého toho stranického bose, jako je Kalousek a podobně, tak tam museli zvolit tady tu ženskou, která samozřejmě je hrobařkou TOP 09 a do příští sněmovny už se nedostane. Takže možný to je takhle. Je to možný. Ono takovej Dominik Ferry, ten taky teda jako moc tý TOP 09 jako nepomohl. Takže jo, TOP 09 prostě ono je to logický, že oni skončili. Protože to byla strana, která se profilovala jako od začátku, myslím, jako strana silně konzervativní a dneska jsou to ty ultraliberálové, který prostě jdou přes mrtvoly. Tak to je jasný, že prostě taková strana skončí. Zdenku, zeptám se tě trošičku jinak. Ano. Vím o tom, že TOP 09 dostala do počátku z Vatikánu 10 miliard korun na rozběh a na uplacení všech, aby se dostala do povědomí. Mm-hmm. Měla jeden jediný úkol. Mm-hmm. Církevní restituce, protože samozřejmě naše katolická církev a všechny křesťanské církve de facto jsou pod římskou kuratelou
a jsou jenom držiteli, ale nikoli vlastníky. Vlastníky je římskokatolická církev, tedy Vatikán. A oni to splnili. To znamená, Mouřenin splnil úkol, Mouřenin může odejít, ne? Takhle se to dá taky říct, ano. Protože to byla hlavně jejich zásluha, ten zrychlené jednání při těch církevních restitucích, plus samozřejmě ODS, to si budeme povídat. Tak no. Poslední otázka, kterou bych na tebe měl, protože nám se blíží konec první hodiny. Zdenku, prosím tebe, jak ty se díváš na problém paní, teda Evropské unie a Německa? Už jsme se o tom nastínili, jsme ten rozkol v minulém pořadu, to znamená, Evropská unie chce vypsat dluhopisy, které by si museli všechny státy koupit. Ano. A ona potom z toho výnosu by jim zaplatila nějakou část pomoci jako ekonomice po koronaviru. Odmítla to německý ústavní soud. Jak se to tam vyvíjí v tom Německu teď? No, ono se to vyvíjí tak, že v podstatě ani jedna strana jako neustupuje. Jo? Merkelová se samozřejmě na tohleto netváří, prostě nechce to nějakým způsobem přijmout. A von der Leyen, tak ta si jede to svý. Tam nejenom, že tedy Německo nesouhlasí s tím, že by měly být peníze z půjček poskytovaný jako dotace, protože to je teď ten nový plán na těch 750 miliard. Ano. Jo? A teda ne nikoliv pouze jako návratná půjčka těm zemím v krizi. A teda Rakousko, Nizozemsko, Švédsko a Dánsko, oni mají název teď to uskupení Fragile Four, vznesli společně teda proti tomu námitku. Takže nevím, no, ale já teda si dovolím zaspekulovat, já si myslím, že Merkelová nakonec jako tomuhle ustoupí. Jo? Protože já se domnívám... Počkej, komu ustoupí? Tlaku Uršuly a Evropské komise, anebo tlaku těch států, který to odmítají? Tlaku Uršuly a ty komise. Protože ono by to nebylo poprvé. Já mám z toho takovej pocit, že je to zase jenom takový divadlo, že ne, a nakonec prostě stejně ano. Ano. Jo? Protože už jsme to zažili několikrát, ale říkám, jako já se můžu mýlit, tohle je opravdu ode mě spekulace, jinak s těma 750 miliardama eur, tak jestli tohle to projde, tak se vlastně stane to, že i Česká republika bude muset platit do toho fondu a bude platit obrovský peníze. A veliký peníze, úroky. Ano, i ty úroky a ty peníze podle toho plánu, který je tak nastaven. Já jsem to chtěl teda podrobně vzít, ale řeknu jenom to nejdůležitější. Tak ty peníze se mají brát hlavně z daní a z odvodů. No a kde ty členské státy ty daně a ty odvody vezmou? No od lidí. Proto, Vladimíre, já jsem byl úplně šokovaný ze zpráv, který jsem viděl, a teď se omlouvám, na české televizi jako první, oni potom byli všude, o tom, že v Dubnu si Češi vzali největší rekordní počet půjček a hypoték a všeho a že prostě to bylo úplně největší rekord a já nevím co. A já jsem zůstal jak opařený. To já taky. Já říkám, jak ty lidi si můžou brát, když se vůbec neví, jak dopadne krize, jak bude mít ekonomický dopady, jak si můžou brát hypotéky, jak si můžou brát takový půjčky, jo?
A tohle, to, co teď koncem řekl, že Evropská komise teda to bude chtít kompenzovat to splácení těch půjček tím, že ty státy budou muset vlastně vybírat vyšší daně a vyšší odvody, no tak já se velice obávám toho, a to já nepřeju opravdu nikomu nic špatného, ale já se obávám toho, že třeba za takovej rok, rok a půl se můžeme setkat ze situací, kdy masově lidi budou prostě přicházet o baráky, ano, o majetky, o tohleto, protože prostě na to nebudou mít to, jak platit. Jo? Takže bohužel, no. Tak budeme pokračovat po přestávce, Zdeňku. My si ty dáme přestávku do 8:45, pustíme si pár písniček. Ano. Vy, vážení přátelé, můžete potom psát SMSky s dotazy na Zdeňka chytru. Na telefonní číslo, známé telefonní číslo 731 720 756 a to ale až ve 8:45 a SMSky můžete psát už teď. Takže Zdeňku, my se uslyšíme ve 8:45. Budu se těšit. Já taky. Je po přestávce, já volám Zdeňka chytru, Zdeňko, slyšíme se? Jsem napřímo, Vladimíre. Tak ještě jednou dobrý večer ti přeju. Dobrý večer, přeju tobě i posluchačům. Mám tady ještě dvě otázky na tebe, než zase budeme věnovat našim posluchačům. Ta první otázka, co říkáš na to, že nakladatelství Naše vojsko vydalo kalendář s nacistickými zločinci, těmi nejhlavnějšími počínaje Adolfem Hitlerem a Goebbelsem, a vydalo, a v podstatě je takový zájem, jsem četl někde na nějaké diskuzi, že když si to někdo objednával, dostal informaci o tom, že musí počkat 14 dní pro velký zájem. Tak co na to říkáš? Tak ona je to podobná situace, jako když vyšel přetisk knihy Mein Kampf, kterou teda nakonec mohlo vydavatelství, já už nevím, který to bylo, vydat, ale jako já osobně bych si takovej kalendář domů nekoupil, protože jako dívat se rok na v podstatě takový zrůdy, jako byly jak oni to nazývají, osobnosti třetí říše, ano, to bych opravdu nemusel, to opravdu ne, ale já jsem nad tím přemýšlel, Vladimíre, a napadla mě jedna věc, jo. Co když je to teďkon udělané vlastně něco jako intrik na to, aby se zjistilo, kolik v podstatě lidí se, řekněme, zradikalizovalo nebo přešlo na tu stranu v podstatě těch názorů, jo? A protože když si někdo něco objedná, s čím sympatizuje, tak někam zadává svý údaje. A ono mít údaje vlastně pěkně takhle pohromadě, no tak to je přece pro určitý skupiny zájmový obrovský bingo, jako jo, obrovská výhra, jestli rozumíš, na co narážím. Jasně, rozumím. Takže mě spíš napadla jako takováhle věc, protože já si nedokážu představit, proč by někdo jako jen tak prostě z plezíru tady začal vydávat takovýhle úplně šílený, jako pro mě šílený a nepochopitelný, jo, jako kalendáře a já nevím co, takže to je taková moje úvaha, no, nad to. Já bych to viděl z jiné strany. V současné době a už delší dobu jsme přece svědky, Zdeňku, ohýbání historie a adorace Německé třetí říše v podstatě. Tak to rozhodně. A teď toto jenom trend, který je tady v Evropské unii nastaven a oni toho chtěli využít. Já jsem z toho tedy zhrozen, protože zaprvé je to propagace stran hnutí vedoucí k potlačování lidských práv, že jo, tyto zrůdy vyprovokovaly největší tragédie lidstva s největším počtem obětí. A řekl bych, že to jenom ukazuje o to, ten zájem, jak se společnost, nejen u nás, ale v celé Evropě, jak se fašizuje.
Takhle to vnímám zase já. Považuji to za hrůzu. Jo, promiň, Vladimíre. Může to tak být, samozřejmě. Taky mě to z tohle z toho jako úhlu pohledu napadlo. Tady jenom ono je úplně jiný klima v České republice, co se tohohle z toho týče, než v Německu, protože tady v Německu je tohle to naprosto nejenom vyloučený, ale úplně jako tvrdě a nekompromisně trestaný. Jako mě to zase až tak úplně nejde dohromady. Ale když se podívám na to, co se teďkon děje vlastně na politické scéně kolem Ruska, kdy teda v České republice se neuvěřitelně prostě proti Rusku jako mediálně štve a tak dále, tak tady v Německu už to před tuším 14 dny nebo 3 nedělema začalo taky. A rozpoutala to sama Merklová, když prohlásila, a to bez jakýhokoliv důkazu nebo bez jakýhokoliv prostě prokázání, že útoky, kybernetické útoky v roce 2015 na vlastně úřad vlády a na některý vlastně ty poslance i na ní, co se týče například e-mailových účtů, tak ona prohlásila, že ne, že je přesvědčená, ale že ona ví, že to byly Rusové, že to odsuzuje a že prostě kdesi cosi. A teďkon byl dokonce i na koberečku ruský velvyslanec, tuším, že v Bundestagu, takže jako úplně šílený věci. Ale to, co se dělo rok předtím, v roce 2014, a já si na to velice dobře pamatuju, americká NSA sama přiznala pod tlakem, že 2 roky odposlouchávali telefony celý vládě, bankéřům, těm, co mají ty korporace, že se jim šťourali v e-mailech, že je kontrolovali všude, kde mohli, tak to Merklová přešla úplně, ale úplně bez mrknutí oka a jenom tenkrát prohlásila něco v tom smyslu, ale vždyť oni jsou to přátelé. Ano. Jo? Takže já si myslím, že ten rok 2015, tohleto údajný nabourání se, jo, hackerský útoky a tak dále, že to byl jenom fake na to, za prvý odvrátit pozornost od Američanů a za druhý vlastně s cílem poškodit teda Rusko. Naprosto s tebou souhlasím, já mě taky zarazilo v tom roce, co se profláklo, že NSA poslouchalo kompletně teda od kancléřky celou vládu a některé poslance, tak byl jsem velice zaražen, že Merklová vůbec nereagovala, že nevyjádřila v podstatě nesouhlas. Ale pak jsem si uvědomil jednu věc, Jinku. Ono totiž, vem si, že Merklová, když byla pokaždé zvolena kancléřkou, tak musela si jet pro notičky do Spojených států. To je praktika, která funguje do dneška. Není to jenom u kancléřky, ale je to schvalovaných zákonů a tak dále. Jo? Prostě co neschválí Amerika, tak to tady neprojde. A proč? No protože tam platí od 45. roku smlouva na 99 let okupace. No, ona měla zaniknout v době, kdy se Německo sjednocovalo. Jenomže Německo se sice sjednotilo, ale ta smlouva padla, ale nahradili smlouvy úplně nový. Jo, takže v podstatě se nezměnilo vůbec nic. A je zajímavý, že vlastně jakýkoliv novinář nebo kdokoliv chce
vlastně Merkelovou s tím konfrontovat, tak je v tom nejlepším případě vlastně velice důrazně odbyt a je mu zdůrazněno, aby se v tom jako nešťoural. Jo, to je podobný příklad, jako když novináři se pokoušeli zjistit, kolik německého zlata se třeba ze Spojených států amerických vrátilo zpátky do frankfurtské banky. Jo, tak oni jim po dlouhých letech, po dlouhém vyjednávání a prošení, tak je tam pozvali do těch trezorů a samozřejmě oni to udělali, protože už ten tlak na ty informace byl enormní, byl obrovský a v podstatě je ale stejně nepustili tam, kam je pustit měli, to znamená tam, kde údajně to zlato je uložené, protože samozřejmě ono se stále spekuluje o tom, že to zlato nejenom, jo, to německý zlato, nejenom, že je v Americe, ale ono je totiž část v Americe, část ve Francii a část ve Velké Británii, ale ono jde o to, že Amerika už ani to zlato nemá, jo, protože ho prodali, prý ho prodali Číně. Takže, takže aby tohle to všecko jako nevylezlo na povrch, tak prostě o těchto těch věcech, jako to je takový novinářský tabu. No. Já o tom zlatě vím něco taky. Oni, Američani se dohodli potom s Německem, že ty ho tam měli v úschově, takže jim to budou posílat, já nevím, asi 14 let po částech. Ano, a to měli. První část přišla a byla to zaprvé, ty cihličky byly poloviční velikosti. Tam se nejedná o velikosti cihliček, ale o celkovou váhu té zásilky. Ale hlavně nebylo to to zlato, které tam Německo dalo, protože to tam mělo punc německé státní banky. A tady přišly ty cihličky úplně s jiným puncem, a to s puncem americké banky, nebo Fort Knox. A takže se vylezlo na povrch a dokonce se to i psalo, že Američani to zlato nemají a že ho teďka musí nakupovat, aby ho mohli vrátit. Ano. A je otázka, zdali ho vůbec hodlají vrátit celé. Já se jenom obávám, aby to nedopadlo tak jako s československým zlatem, kde Spojené státy si uloupli část zlata za náhradu vyvlastněných znárodněných podniků v 48. roce, ve kterých měly podíly americké korporace, a velkou část zlata si zadrželi, ukradli Velká Británie jako úhradu naší, teda financování naší exilové vlády, ale především jako úhradu na vybavení a vůbec obživu a výstroj našich vojáků sloužících v britských službách, a to nejenom letců, ale i třeba pozemních vojsk, stovruků a tak dále. Tak něco podobného teďka se obávám, že to dopadne s tím zlatem v Německu. Já, co si matně vybavuju, tak tohle to tuším, že měla vyjednat ještě Merklová tu první dodávku toho zlata, a mělo to chodit v nějakých jako pravidelných intervalech. Ano. A došla jenom právě, jak jsi říkal správně, ta jedna zásilka, a potom už nedošla žádná. A na to se novináři taky právě ptali, jak je to možný, ale potom tohle téma jako mediálně úplně zase utichlo. Samozřejmě, protože to bylo zakázané. Druhá otázka, která by mě zajímala. Tady v mainstreamu se objevila informace o tom, že v Česku se BIS a ty tajné služby dozvěděli o utajovaných modlitebnách muslimských. Například jedna je sledovaná v Tuchoměřicích, která patří majiteli, ten objekt patří majiteli ze Saúdské Arábie. Tady to pronajala si od něj nějaká firma arabská a do těch modliteben nemají přístup nikdo jiný než těch vybraní muslimové, ale hlavně se tam scházejí příznivci toho imáma, který, já nevím, Šadám, nebo jak se jmenoval, který byl odsouzen na 10 let za připravování teroristických činů.
Jo, šedáha. Ano. No tak jako tohle to mě vůbec nepřekvapuje. Já mám poznatky přímo tady z Německa a my už jsme se o tom taky jako bavili, o tom, že radikální islám je taky u nás zakořeněný, jako o tom, ať nikdo nepochybuje, akorát u nás se radikálně neprojevujou, protože jim to tam vyhovuje tak, aby byli v klidu. Zatím jsou spící. Zatím. Jo, takže jako toto mě nepřekvapuje. Docela mě, no a ani mě to nepřekvapilo, že Karadavi ho hodil přes palubu, jak se říká. Ano. Jo, ale protože on má Karadavi taky sám hodně velký máslo na hlavě. Já si pamatuju na reportáž televize Nova, kdy ho konfrontovali s tím, že vlastně bere obrovský peníze od Al-Karadaviho. Už jsme to tuším taky zmiňovali. To je člověk, který se hlásí k Hamasu a k atentátům a k těmhle s těm věcem. Takže jako ano. Jako nepřekvapuje mě to. No, a jediné, co k tomu můžu říct, tak je dobře, že to tajné služby prostě hlídají a monitorujou. No. Samozřejmě nejideálnější stav by byl, kdyby tam nebyly vůbec. Přesně tak, kdyby tady nebyly vůbec. To je jedna věc. A druhá věc, já jsem slyšel kdysi záznam právě Al-Ráví, ten náš tady, ten vůdce muslimů, který v televizi vystupuje smířlivě a já nevím, normálně. A v brněnské mešitě tam byl a nahrával to člověk, který byl konvertita k islámu, ale když viděl, co to je zač ten islám, tak on tam tu zase vystoupil. Od té doby se skrývá, protože muslimové mají povinnost ho zavít. A on zveřejnil nahrávky a bylo to tady v tisku taky už před časem, že ten týž Al-Ráví, kteří v televizi mluví jako islámu, že to je kultivované náboženství, je žádný politický idealismus a násilnický, tak mluvil úplně opačně. Naopak tam vyzýval k zabíjení nevěřících a k ovládnutí země, kterou jim Alláh tím, že je sem pustil, Alláh, se jsem pustil, ne náš stát, takže jim dal v podstatě tuto zemi do vínku. Já se omlouvám, že to skáču, já mám takový video na YouTube kanále svým, já jsem to kdysi sestříhával, protože já jsem našel víc těchto jeho kázání a máš pravdu, tak matně si i vybavuju, že když se nebudou chtít děti modlit k Alláhovi, tak je mají být a tak dále. Takže ano, je to tak. No. A jenom, aby si teda pro zajímavost ještě věděl, tak, a posluchači tedy hlavně, tak berlínský senát teďkon, zrovna momentálně v dnešní době, nechává budovat 8 nových těch ubytovacích jako domů pro migranty. Jo. A jenom jestli chceš teda vědět, tak v Marcánu je to pro 475 lidí, v Köpenicku pro 459, v Pankow pro 137, v Lichtenfelde pro 211, v Neuköllnu 109, to se divím, protože Neukölln tam to je jejich takový místo, že jo. Tady to pokračuje, tady se prostě staví, dokonce tady postavili teďkon kousek ode mě jeden novej činžák, úplně luxusní, ten má dokonce i garáže podzemní a tak. Jo, no a taky je to prostě pro takzvaně uprchlíky. Takže na tohle to peníze jsou. No, já jenom mám takovou prognózu, pokud udeří obrovská finanční krize, jakože podle mě udeří, ano, tak do roka a půl,
a lidi opravdu spadnou ekonomicky na dno, bude recese a bude krize, tak Němci úplně otočí, protože Němci jsou takoví, ten, když se šáhne na jejich životní úroveň a na peníze, tak se probudí, tak že se vlastně celá ta situace otočí a že tyhle ty věci jako už k ním nebudou se stavět tak, nebo ne tak, ale vůbec liberálně, jako se staví dneska. No. Ale říkám, jako tady k tomu se dojde až teda v momentě, kdy se, jak se říká Němcům šlápne na tu jejich vysokou životní úroveň. Jsem zvědav, protože ta krize tady bude a bude ošklivá. Vidíme to už teď, protože už i naše vláda počítá se zdražováním potravin, masa, protože ho je nedostatek. To tady je v Německu taky, ano. Takže to poletí nahoru a pocítíme to všichni a bude to opravdu kruté. Také jdu na otázky. První otázka. Dobrý večer, pánové. Mám dotaz na pana Zdeňka Chytru. Jak dlouho si ještě německé obyvatelstvo nechá líbit útoky migrantů a bude nadále volit Merkelu, která ještě před rokem 2000 vystupovala proti migraci? Nebo se jim těch útoků zdá ještě málo? Děkuji a pozdravuji, píše Lenka od Uherského Hradiště. To je to, já jsem na to v podstatě odpověděl teďko. No, to je to, co jsem říkal. Němce jako většinu, bohužel většinu Němců nějaký migranti, útoky a tyhle ty věci vůbec nezajímají. Je zajímá jejich pohodlí, jejich jistoty a jejich vysoká životní úroveň. To je to, co je zajímá. Jo? A jakmile o toto přijdou, tak se začnou zajímat i o jiné věci. Právě třeba jako o to, o čem píše paní. Takže takhle to prostě je ta situace. Ale ono, v podstatě ty Němci už i tam u tebe v Berlíně, a já to mám od lidí z Berlína dalších, nejenom od tebe, a ne z Německa vůbec, tak oni už redukovali svou svobodu natolik, že nevycházejí večer ven, že se vyhýbají vytipovaným nebezpečným místům, že se snaží chodit ve skupinkách. Zkrátka a dobře, teď už jim ta jejich svoboda tak adorovaná, když už jim je těmi migranty a těmi nařízeními té německé spolkové vlády, tak jim je tak osekávána, že přece to musí vidět na každém kroku každý den a to jim nevadí. Ono tohle to říkají většinou lidi, kteří žijou, řekněme, takhle v těch čtvrtích, kde je hodně těch jako cizinců. Jo. Ale jako Němci, jako takový typický Němec, on se sebere a radši se odstěhuje o 2 kilometry dál do jiný čtvrti, kde je v podstatě ta koncentrace nižší, nebo prostě tam není žádná. A jako prostě dál to neřeší. Jo? A já tomu říkám obyčejný jako ustupování. Taky spousta lidí říká, proč tam bydlíš v tom weddingu, proč se neodstěhuješ třeba do Panko nebo tak. Já říkám, a proč bych to dělal? A proč bych zrovna já měl jako tady někomu ustupovat? Já jim prostě nebudu ustupovat. Já jim řeknu to, co si o nich myslím, když proti mě něco mají, nebo když, jo, a jako prostě nebudu jim ustupovat. Já už nebudu ustupovat. Přesně takhle by se mělo chovat to německé obyvatelstvo, a nejenom německé obyvatelstvo, měli bychom se chovat takhle i my. Mě se jenom zaráží ještě jedna věc, vracím se k těm Tuchoměřicím. Mě zaráží jedna věc, já kdybych byl starostou jakékoliv obce, ale já jsem asi, jak jsem byl nazván nějakým sluníčkářem, že jsem demagog a že bych se měl léčit na hlavu, když tak straším migrací. Jo? A tak já bych osobně neprodal Arabovi žádnou nemovitost. Protože to bych je radši neprodal vůbec. Protože si uvědomuju, kam tohleto povede.
povede to tam, kde, jak to vypadá, na západ od našich hranic. A největší a nejmarkantnější případ je ve Švédsku, kde už, a v Norsku, kde už muslimové řvou o tom, že chtějí vyhlásit aspoň na části území islámský chalifát. No, no, je to tak, ale víš, Vladimír, to je zase prostě o jedincích, no, nebo o lidech a jako většině lidem, víš, jak nemusím ti vysvětlovat nic, v jakém stavu dnešní společnost je, jo, a přece jenom jako peníze prostě nesmrděj a víš, takových lidí s takovým přístupem, třeba jaký si teď řekl ty, jaký máš, tak je bohužel už mnohem méně než těch, který by řekli, jo, tak jako pěkný peníze, tak tady máš a více nestará. Ano. No, bohužel. Ano, je to tak a my jsme zažili taky podnikatele, českého podnikatele, který má ubytovací zařízení a na otázku, zdali by do nich ubytoval muslimy, migranty, on říkal, proč ne, pokud bych z toho měl vejvar, proč bych to neudělal. A na otázku, no a co, kdyby oni nás potom tady chtěli v podstatě vybydlit a tomu, to už by nebyla moje starost, to by byla starost státu, ale já si to můžu pronajmout, nebo si tam můžu ubytovat, koho chci. Zkrátka pecunia non olet. Je to máš asi pravdu. Tak, bohužel, no. Bohužel. Jdeme na další otázku. Pane Chytro, zaznamenal jste na Facebooku Martina Konvičky následující 3 společnosti navázané na osobu Romana Šmuslera dostali 13 dotací ve výši přes 47 milionů korun. Tak si to ti promořováči v takzvané alternativě včera s Aeroflugem gratulovat za dobře vykonanou práci, ne? Zdravím oba, Petr Děcka. Já se přiznám, já jsem na tuhle tu zprávu nenarazil, ale můžu říct tak jako všeobecně k tomu jednu poznámku. Na stejně tak jako na každý velký krizi, tak i tady na té krizi prostě hodně lidí prodělá a malá skupina lidí na nich hodně vydělá. A narazil jsem teď na zprávu, že Bill Gates si přišel za vlastně ty 3 měsíce té krize na tak obrovský peníze jako nikdy v historii. Ale čím si na ně přišel? Jak? Za co je dostal? No tak ty hlavní příjmy byly ty dotace na to, na ty jeho výzkumy, na tu vakcínu, že jo? Jinak, co se týče tady, tak Petrovi z Dětkasu, já jsem to taky nečet, protože já na ten Facebook, abych se vám přiznal, chodím velice málo. A protože chystám zase přes příští týden Martina Konvičku oslovit, tak pokud bych si na to vzpomněl, tak se ho na to zeptám. Pokud bych si na to nespomněl, tak prosím pana Petra z Dětkase, aby nám napsal nebo zavolal, abychom se ho na to zeptali a on to vysvětlil, protože já jsem to taky nečet, takže taky nemůžu říct nic nového. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jak se vám líbí nekonání českých úřadů při dehonestování Ruské federace, adorování Němců a banderovců, například panem starostou Řeporyň, a co říkáte na to, že dostal jakousi obálku s práškem a četl jsem na Facebooku, že si prý měl údajně poslat sám? Tak ptá se posluchač Jaroslav. Slyšel jsi o tom těch Řeporyjích? No, slyšel a já jsem se nad tím tak jako usmíval, protože ono, jako já nevěřím tomu, že by někdo prostě... Jasně. Buď to byl blbej vtip, jo, anebo si to opravdu poslal sám. Tam jako... Je to tak. Navíc, jestli se pamatuješ, tak americkým senátorům a kongresmanům byl svýho času posílán v obálkách antrax, tedy ten dýmějový mor,
totálně smrtelný, asi tři na to zemřeli. A proto taky dostali všichni tihleti politici informaci, aby zásem v žádném případě sami neotvírali obálky, protože stačilo se na to dotknout. No a tady to pan starosta otevřel, já si taky myslím, že buď to poslal nějakýho kámoš, aby se zase o něm psalo, zase se demonstrativně udělala nějaká akce, aby byl v médiích a aby byl slavnější. Ale jinak se tě ještě zeptám. Pan starosta, já jsem ho nazval včera, že to je neúspěšný logopedický pacient. Aha. Tak on včera, ne včera, ale v poslední době prohlásil, že bude kandidovat do Senátu. A já s hrůzou na té diskuzi četl, že by ho spousta ODSáků volila. Ano. Co na to, Zdenku, říkáš, že na takovýho člověka? Protože on pro ně představuje takovej ten symbol toho odboje a toho silného hlasu proti Rusku a toho vlastně, jak bych to řekl, no takový ty silný jako osobnosti, jako která se nebojí prostě říct a prostě pobalu vyhlásit ruskou válku. Samozřejmě je to relevantní jenom pro lidi, kteří těm nesmyslům týkajícím se ty ruský propagandy tady u nás a špionáže a nevím čeho všeho věří. Ale těch lidí je bohužel dost a jako já absolutně nepochybuju o tom, že pokud by kandidoval, tak se do toho Senátu klidně může dostat. Do sněmovny, ne do Senátu. Pardon, do sněmovny. On říkal do sněmovny. Další dotaz, dobrý večer. Pane Chytro, co říkáte na to, že pražský magistrát vyčlenil z rozpočtu daňových poplatníků 1 000 000 korun na podporu Prague Pride letošního. Jo, já děkuju za dotaz a já jsem tím osobně vysloveně zhnusen, protože my tady máme vlastně ještě stále krizovou situaci nějakou, která sice končí, ale pořád tady je. My tady máme, když se bavím jenom o Praze, lidi, ať už soukromí, nebo jednotlivce, nebo hlavně teda potom podniky a podnikatele, na který ta krize dopadla v podstatě drtivě a není jich málo. Jo? A tady se rozhodí 1 000 000, mimochodem je to ještě vyšší dotace než za minulý rok. Tady se vyhodí 1 000 000 za úplně nepodstatnou věc. Nepodstatnou v kontextu dnešní doby. Jo? A lidem, kteří prostě ani ne díky tak kvůli nějakému koronaviru, ale díky politikům a jejich nařízením, já teď neříkám, že byli dobrý nebo špatný, já říkám jenom prostě tak, jak to je, tak přišli o podnik, přišli o práci, přišli o příjmy, budou se dlouho potýkat s nějakými problémy a už slyšíme, nejsou peníze, nemůžeme pomoct, musí se postarat sami a tak dále a tak dále. A najednou se tady najde 1 000 000, který se dá na takovouhle úplnou nepodstatnou kravinu. To je naprosto něco nehoráznýho. Nehoráznýho. A já to považuji za naprostou drzost a výsměch. Ne kvůli tomu, že se jedná o Prague Pride, ale kvůli tomu, v jaký době se tohleto schválilo a v jaký výši. Jo? A to je naprosto něco, to se nedá ani pak už slušně komentovat a já už radši dál se k tomu vyjadřovat nebudu. No to není ještě všechno. Mě by zajímalo tvůj názor na to, že pan Primula
prohlásil, aby se zapomnělo na velké masové letní akce, festivaly v hudební a podobně. Divadla smějí mít 200 lidí v hledišti, což říkalo, že ty divadelníci, že to je úplně na nic, že to, ty náklady na tu hru by byly daleko vyšší než příjmy. Na fotbale se smí být jenom do 200 lidí a že to bude policie kontrolovat. Zdenku, myslíš si, že budou dodržovat ty Prague Prajďáci, jestli ten průvod bude za prvé rozestupy a za druhé jich tam nebude víc jak 200? Vladimíre, promiň, já se musím smát, protože já samozřejmě tu komunitu znám, že jo? A můžu tě ubezpečit a posluchače taky, že rozestupy budou udržovat tak možná první půl hodinu, jo? A to přeháním. A potom na rozestupy a na nějaký takovýhle věci člověk bude moc úplně zapomenout. A že se jich tam sejde 200, tak to možná 5 minut před vypuknutím, jo? Ale pak jich tam bude třeba 5 000, nebo já nevím. Nicméně samozřejmě dobře si teďko nenarazil, protože to je velice důležitý. Tady už jsme dneska v momentě, kdy lidi by se měli pomalu začít vlastně soustředovat na to, kde jaký zákazy pro koho platí a kde jaký zákazy pro koho neplatí. Hmm. Protože už ty rozdíly začínají být obrovský a nejenom, že ty nařízení tam, kde jsou, tak jsou leckdy naprosto nesmyslný a tam, kde by měly být, tak třeba úplně chybí. Jo, takový situace jsou taky. Ale tady jde spíš o to, aby se to nezvrhlo a nepřevrátilo a Němci díky Bohu tomu zabrání. V to, aby se vlastně tyhle ty opatření nestaly ne dočasnými, ale aby se nestaly v podstatě trvalými. Ano, plošnými a vlastně už na dobro jako trvajícími. Jo? To je, pozor, to je velice důležitý si ohlídat, protože přesně kvůli tomuhle tomu Němci tady demonstrovali a opravdu ty demonstrace udělali na ty politiky takovej tlak, že třeba, jak jsem říkal, já nevím, kdy to bylo, minulý měsíc tuším, u tebe v pořadu, Vladimíre, že tady měli v květnu spustit tu aplikaci do těch mobilních telefonů. Ano, ano, ano. Tak nakonec ji spustili v České republice mnohem rychlejc, než mnohem dřív a rychlejc, než tady v Německu. Jo? Tady už se na to zase tak, jako kdyby už zapomnělo. Rozumíš? Jo? Ano, protože ano. Prostě už ten tlak těch tý veřejnosti na to hlídání a na tu kontrolu už byl velký. Lidi už prostě jako, můžu i to tak říct, jako prokoukli, prozřeli. Jo? Ono nařízení v době krize, ano, je to správně, pokud ta krize je taková a prostě je potřeba zabránit katastrofě, tak ano, samozřejmě, ale vždycky dávat pozor na zneužití a na to, aby se z toho nestal standard na dosmrti. Jo? Tak, a tady to zneužito bylo. A tady si myslím, že Češi v tomhle tom začínají zaspávat, to říkám upřímně. Ano, tady to zneužito bylo, protože oni totiž, lidi, kteří mají strach, se velice dobře ovládají. Tak, to je ono. A tak se tady musí ten strach budovat. Teď se omezili, trošku rozvolnilo se nějaké opatření. Dneska už policajti nechytají manželský páry v autech bez roušek, protože tehdy pan minister zdravotnictví řekl, že policajti nemají možnost kontrolovat, jestli jsou to páry, který spolu žijí, nebo jestli jsou to jenom známí a jedou bez roušek. Takže ano. Smí být bez roušky jenom jeden v autě. A pokud jsou tam dva, tak už musí mít roušky. Neskutečná krávovina. Jo. Tak to už jako pominulo. Ale zase na druhou stranu platí, že když půjdeš do obchodu a půjdeš tam třeba k benzínce, si budeš brát benzín, a protože dneska se míň jezdilo, aspoň zatím se míň jezdilo a byly benzinky prázdné,
tak tam byla jedna prodavačka a jeden host, mezi s tím byl ten štít plechový, ale podle toho předpisu jsem tam musel jít s tou rouškou. Ale co, to bych ještě chápal. Zinko, ale co říkáš na to, že lidi už nemusí chodit, pokud se nezdružují víc jak rodiny, venku s rouškami. A já vídám lidi, kteří jdou sami po vesnici, sami, nikde nikdo, a mají roušku. Tak tohle, Vladimíre, víš, už to už je na jednotlivcích. Já jsem naprosto bytostně přesvědčený o tom, že nosit roušku venku, takhle jako na čerstvém vzduchu, už je dneska nesmysl. Jo? Že spíš ty roušky už by mohly, akor jak stoupnou teploty, takže už ty roušky by mohly jako víc začít škodit. Než ano, přesně tak. Pomáhat. Ano. Ale to, že někteří lidi ty roušky nosí i takhle zpovenku a možná, že s nima i spí, to je prostě důsledek, to je důsledek toho, jak ty média ty lidi šíleně vystrašily. Ano. Jo? A v těch lidech to prostě zůstává. A z některých, nebo z mnoha lidí vlastně dostat ten strach jako pryč, jo? Že by se ho zbavili, je v podstatě strašně těžký a u někoho to může trvat opravdu hodně, hodně dlouho. Jo? To je prostě, bohužel tak to je a s tímhletím se budeme setkávat. Já myslím, že v České republice jsou takový případy taky, ale tady v Německu já v podstatě obden nebo každý třetí den možná, když to tak zprůměruju, tak vždycky jsem svědkem nějakého menšího konfliktu, třeba v tramvaji nebo v metru nebo v obchodě, kdy prostě někdo tu roušku má, někdo jí nemá nebo si ji nasadí pozdě a hned po sobě ty lidi štěkají prostě a jsou, jo, takže jako prostě to tak je, někteří lidi prostě to mají, jak se říká, na salámu a jiní lidi mají prostě panickou hrůzu, že prostě jednou jízdou tramvají, po jedné jízdě tramvají zemřou. No. Tak to prostě je. Je to tak a povedlo se jim to na celém světě, ano. Se jim povedlo lidi vystrašit a vystrašení lidi se dobře ovládají. A bohužel já se obávám, že ty zákony a restrikce, které platili za toho nouzového stavu, že už tady budou pořád. A vadí mi to, já jsem se toho obával taky. Jenomže, Vladimíre, víš, tady je ještě jeden důležitý obrovský fenomén. Vlastně ty média a vůbec celá ta, a i politici, ono se jim podařilo opět znova rozsekat společnost a rozštěpit ji na dva naprosto nesnesitelný, jako nenávistný až tábory. Ano. Jo, a tady v Německu je to hodně znatelný teda, protože tady, když člověk jeden, který říká, já se bojím korony a bojím se, že na ní umřu a ten druhý mu řekne, ne, je to nesmysl, žádná korona neexistuje, tak ty lidi by se jako opravdu v některých situacích prostě i pozabíjeli, jo. To je šílený. A bohužel tohleto, to v těch lidech jako bude ještě hodně dlouho. A ještě jedna zajímavá věc, jenom v souvislosti nebo v závislosti na tu koronakrizi končící, tak Německo teďkon mediálně i politicky vlastně přechází z té koronakrize do té zpátky na tu klimatickou krizi. Jo. A ono je to krásně vidět třeba na té půdě Evropské komise nebo u Evropské komise, kdy zase oni vlastně z těch půjček, těch 750 miliard, tak tam má spousta peněz jít zase samozřejmě do čeho jiného, než do vlastně těch klimatických různých programů a nesmyslů, který tak, aby se docílilo té klimatické neutrality. Jo? Takže jako ty peníze stejně, co vlastně ta Evropská unie jako poskytne těm státům, tak stejně z toho nakonec ty státy zaplatí jako ve velký míře tyhle ty naprostý nesmysly. Naprostý nesmysly. Já jsem úplně na závěr čtu knížku Dobývání Arktidy
A v minulém dílu se věnoval ten vědec, on to je vědec a polární vědec, Polák. Ta knížka byla napsaná v roce 1958, to já musím zase takhle staré knížky číst kvůli autorskému zákonu. A pojednávala, ten poslední díl byl o oteplování Arktidy, které začalo rozdíl mezi Fridtjofem Nansenem a ruskými, který tam byl roku 1884 a měřil tu teplotu a všechno, ty výši toho ledu, a s tehdy sovětskými polárními stanicemi v roce 38-40 a posléze i dalšími po válce, tak tam se jasně ukazovalo, o kolik stupňů se za tu dobu zvýšila průměrná teplota jednotlivých měsíců v té Arktidě, a to jak v zimních, tak v letních. A to oteplování, tehdejší vědci, znova opakují, knížka byla napsaná v 58. roce, tak upozorňovali, že to je cyklické oteplování planety, které se projeví tím, že se zvedne teplota na severní a jižním Arktidě a Antarktidě, zvedne se hladiny moří asi o 2 metry nebo o 0,5 metru, a potom posléze za nějakých 100, 150 let se to bude vracet do normálu. Že to je naprosto normální klimatologický a geologický jev. Toto bylo psané v 58. roce. A popírá to, to byli vědci tehdejší, no, držitelé Nobelových cen například, popírá to šílenství globálního oteplování teď v současné době. Naprosto to popírá. Ano, ano. Tak my jsme už si zvykli na to, že vlastně každá, řekněme, krize, nebo všechno, co se může svalit, tak na něco svalit, tak z toho se udělá krize. Ano, ano. A každá takováhle krize se zneužije vlastně politicky a ekonomicky. A prostě je to furt dokola. Je to furt dokola a lidi jim to furt věří. A poslední otázka, Zdenku, protože už máme po 9. hodině. Ano. Kde se bere v těch lidech ta rezignace, že nevypráskají ty hajzlíky, kteří je ožebračují, kteří je zotročují a ještě tomu tleskají? Protože takových lidí ještě není pořád natolik a ještě je nezotročili a neožebračili natolik, aby je to jako opravdu nějak existenčně zasáhlo. Jo? Takže jak říkám, změna přijde v momentě, kdy většina lidí bude prostě na kolenou. Vždycky to tak bylo, je to tak a bude to tak. Vzpomeňme si, proč si lidi zvolili ve 30. letech Adolfa Hitlera. Proč? Proč si zvolili NSDAP? Protože byla ekonomická krize. Šílená krize. Lidi neměli co jíst, neměli žádnou perspektivu, žádný vyhlídky do budoucna a vlastně si zvolili toho, kdo jim nabídl pro ně přijatelné řešení. A jak to dopadlo, víme všichni. Přesně Tak, přesně tak. Já si myslím, že těma to slovy bychom to mohli zakončit. Zinku, já ti děkuju, že jsi si zase udělal na nás čas, na Svobodné rádio. Já děkuju za pozvání, Vladimíre. Zase ozvu. Především, až budeš mít po ruce ty materiály o těch kšeftech s těmi dětmi a o těch neziskovkách. A protože to bude pořád, si myslím, dost drsný. Ten bude hodně drsný. Tak a teď ti přeju, ať se ti v té práci daří. Dávej na sebe pozor, hlavně tam, protože seš v té nebezpečné zóně, tak aby se ti něco nestalo. No a zase se spolu budeme ve styku po těch SMS-kách. Ano. Přeju ti dobrou noc a ještě jednou díky. Vladimíre, tak ještě jednou moc krát děkuju, přeju pěkný večer, dobrou noc a přeju dobrou noc i posluchačům. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s známým kamarádem,
a skvělým chlapem s Jinkem Chytrou. A my si teď pustíme písničku, já předám vysílání dalšímu rádia. Já se s vámi taky ze studia Beta loučím a uslyšíme se opět až v neděli v 18 hodin při další čtení, další části čtení z knihy Tomia Okamury Umění žít. Ode mě je to všechno. Přeji vám další příjemný poslech a potom dobrou noc.